Dobré odpoledne. Hostem 20 minut radiožurnálu, které přebírá zároveň Český rozhlas Plus, je Marek Hilšer. Lékař, pedagog, díky podpoře 11 senátorů se stal jedním z devíti prezidentských kandidátů, sehnal i víc než 43 tisíc podpisů občanů. Pane doktore, dobrý den. Dobrý den. Hledá se prezident. Dopoledne jste v angličtině debatoval se studenty Americké akademie v Praze spolu s Michalem Horáčkem a Pavlem Fischerem. Zjišťoval jste si, kolik z nich už může volit? Tak vlastně ti studenti nemohou volit, protože většina z nich, asi myslím 70%, to nejsou občany České republiky, takže oni volit nemohou. Jaký efekt tedy pro vás může být takováhle debata tří prezidentských kandidátů v angličtině s lidmi, kteří nemůžou volit? Tak já myslím, že jednak si chtěli vyzkoušet, a myslím, že i pro celou společnost je dobré vyzkoušet si toho kandidáta, jak ovládá aspoň jeden světový jazyk. Když by ovládal dva světové jazyky, tak je to dobře. Ale jak bylo i na té diskuzi řečeno, ten český prezident je samozřejmě jakýmsi oknem pro zahradičí, kterým mohou ty zahradiční státy nahlédnout vlastně do České republiky. Je to hlava státu, je to, je to Reprezentant, takže tímto jsem to vnímal jako jakousi první zahraniční návštěvu. Když tahle škola vstupovala v život, tak jsem si četl, čím se jí studenti zabývají, tak mají různé projekty, například projekt, který se týká migrační krize, ale třeba i projekt, který se týká kolonizace Marsu. To by vám mohlo být blízké, vzhledem k tomu, že jste před časem v rozhovoru pro server i dnes řekl, že potřebujeme tak trochu Marťana na Pražském hradě. To jste mluvil o sobě? Ano, já jsem mluvil o sobě, ale respektive, kdybych to chtěl říct obecně. Myslím si, že by bylo dobré, kdybychom měli prezidenta, který není žádným způsobem spojen s tou současnou politickou garnitou, respektive i s tou minulou politickou garnitou. Tak toto bylo myšleno. Protože pokud bychom chtěli, aby prezident byl jakýmsi symbolem někým, kdo je respektovat společností a někým, kdo je i jakýsi svědomím té politiky, a tak to já i tu prezidentskou funkci vnímám tak by neměl být jaksi spojen s tím, co, co zde třeba bylo v minulosti, s těmi nejrůznějšími klientelistickými sítěmi, korupčními skupinami, protože to může podle mého názoru do té společnosti vnést více klidu. Klidu v situaci, kdy moc nevěříme našim reprezentantům, kdy moc nevěříme politikům a politice jako takové. Takže ten prezident by měl začít budovat vlastně tuto důvěru, protože v zemi a ve společnosti, kde ničemu nevěříme, tak to je velice zranitelná společnost. A v tomhle ohledu jste tedy v té nadsázce řečeno tak trochu ten Marťan. Já si myslím, že ano. Já jsem v, žádnou, v žádné politické stradě nebyl ani součástí jakýchkoliv klientelistických sítí. Nestojí za mnou ani žádný, žádný velký miliardář, takže jsem v tomto ohledu Marťanem. Je to zajímavé, ten vztah Marzu k naší předvolební situaci, protože podle bývalého prezidenta Václava Klause, tak jak na to mluvil o víkendu v televizi Prima, jsou pouze dva z prezidentských kandidátů zase nemarťany. Co to máme pořád s tím Marzem? Tak já myslím, že to přirovnání k tomu Marzu je tak, že sem někdo přijde úplně nový, nějaký, nějaký svěží vítr, někdo sice třeba, kdo je, kdo je neznámý, ale to by si může v mnohých ohledech často prospět. Já když bych měl říct z praktického hlediska, často v institucích, které potřebují nastartovat nějakou změnu, tak si tam zvou, zvou a nebo, třeba ředitele úplně, nebo manažera úplně od někud jinut. Ne, ne z té vlastní instituce, ale, ale třeba úplně z jiné instituce, protože takový člověk se může dívat na ty věci, jak bych řekl, trochu s nadhledem, tím, že není svázán s tou, s tou strukturou a, a tím může nastartovat podle mého názoru určité, určité, změny. Pokud to není zrovna někdo, kdo spadl z Marsu, což už je zase další výklad, ale pojďme, Dobře, opustí, pojďme o, o, o Mars. Můžeme říct, že člověka nebo chlapa, férového chlapa nebo ženu, ženu z ulice. Já vám rozumím. My, když jsme vás dnes sledovali, tak vy jste měl naplánovaný oběd se svou manželkou v kantýně Všeobecné fakultní nemocnice v Praze na Karlově náměstí. Vaši ženu ale odvolali kvůli náhlému případu. To je časté místo vašich obědů. Není to, není to úplně časté místo, ale občas se s ženou takto sejdu přes den na krátkou chvilku, protože během třeba té kampaně není tolik tolik času, abychom si některé věci, které potřebujeme z hlediska třeba chodu do vyřídili, jen tak a také je to, je to příležitost strávit spolu aspoň, aspoň chvilku, a nejenom se vidět večer, když přijde ve vši, jako udavení, i když je to samozřejmě je to, je to málo, no. Vy potom jste šel do metra na stanici IP Pavlova v Praze dělat kontaktní kampaň. Jak byste na tom osobnostně? Máte ostych oslovit cizí lidi nebo jim dávat nějaký leták a říkat jim, já jsem doktor Marek Hilšer, kandiduji na hrad, budu docela dobrý prezident, zvolte mě? Tak nevím, jak to vnímali vaši reportéři, ale protože tam byli také. Ano. Ale já si myslím, že nejsem člověk, který má ostych, jsem, jsem docela extrovert. Pro mě ta IP Pavlova byla docela symbolická. Protože já jsem zde začal se svým prvním petičním stánkem. Když jsem začal sbírat podpisy, tak to bylo právě na IP, na IP Pavlova. Takže pro mě to byl návrat a já jsem zažil skvělé chvíle, skvělé rozhovory s, s lidmi, kteří se zastavili u toho stánku. Musím říct, že teď je to opravdu velký rozdíl oproti tomu, co to bylo třeba před těmi pěti měsíci, nebo možná ještě víc, teď, teď Když počítám vás špatně. Vůbec nikdo. Když mě neznal vůbec nikdo a lidé chodili a říkali, vás neznám, jako ten leták si ani, ani třeba nechtěli vzít. A dnes opravdu to bylo pro mě velké překvapení, protože lidé se zastavovali, říkali, držíme vám palce, běžte do toho, destracejte raději, my vám věříme. Takže to, to bylo pro mě velkým potěšením a myslím, že tu, tu cestu, kterou jsem ušel, hmm. tak, že, že to mělo svůj svůj význam a svůj smysl. Byl tam, pane doktore, někdo, kdo říkal opak? Většinou to lidé neříkají. Většinou hmm. lidé, kteří by řekli opak, tak projdou a vlastně to neřeknou. Takže je to možná takový výběr, který se zastaví že jo, a lidé, kteří vám, vám fandí, ale bylo jich poměrně hodně, takže to mi dodává opravdu velikou, velikou sílu a naději a energii v to, že, že to má smysl. No to je, to je vzájemné. Jo? Ty lidé ve vás věří a, a, tím, že se takhle zastaví a řeknu vám něco pozitivního, tak, tak to pomáhá i, i tomu, tomu politikovi nebo někomu, kdo je, kdo je, s nimi v kontaktu v tom, aby šel v té cestě, v té cestě dál a nevzdával to. Hostem dnešních 20 minut radiožurnálu, které vysíláme společně také na Českém rozlase Plus, je prezidentský kandidát Marek Hilšer. Hledá se prezident. Vaše první nahlédnutí do života politického bylo v roli asistenta předsedy zahraničního výboru poslanecké sněmovny. To byl tuším Willem Holáň tenkrát? Ano, to byl pan Willem Holáň. Pak jste říkal, že jste viděl živě vypuknout korupční skandály, prožil jste zklamání, ztrátu mladických iluzí. To bylo před deseti lety? No to už je Před víc, 20, se, do, ano, před, před, 20 lety. Píš, psal se rok 1997. Ano, to byly takové ty aféry kolem Václava Klauze s, s neprokázanému, neprokázanému, financí, ano, přesně financování tak. ODS a tak. Uh, uplynulo 20 let, teď už chcete do téhle politiky zpátky, nebo už je to jiná politika? Uh, já si nevyslím, že by to byla úplně jiná politika. Spíš mám za to, že, uh, že jsem více, více vyzrál. Ale v té době já jsem to udělal z toho důvodu, nebo respektive šel jsem studovat tu medicínu, Nevím, jestli to, jestli to tady padlo. Z toho důvodu, že jsem nechtěl být hned na, na politice jako takové závislý. Jako mladý člověk, který vstoupí hned do politiky, stane se členem nějaké politické strany, nějakého sekretariátu, tak si myslím, že ztrácí do určité míry svobodu. I když neříkám, že že by to tak, tak nemělo být, ale já jsem chtěl ještě v té době zvolit jinou cestu. Chtěl jsem nějaké řemeslo, nějakou práci, kde bych na které, kterou bych mohl dělat třeba poctivě a, a více nezávisle než. Než, než tu politiku. Hmm. Takže tehdy jsem se jakoby od té politiky odklonil, byť jsem vždycky se o ní, o ní zajímal a i během studií na medicítě jsem byl členem akademického senátu. V podstatě jsem dělal jakousi komunální komunální politiku, pak jsem se stal předsed, předsedou toho, toho senátu, vlastně největší lékařské fakulty v České republice. Takže vždycky mě to táhlo, já jsem byl vždycky zón politikon a, a mohl jsem si v tomto ohledu, ohledu vybírat a to bych si chtěl udržet. Vy říkáte o sobě, že jste občanský kandidát, a pak o vás čtu, že jste občanský aktivista. Jak se tyhle dvě role dají skloubit v prezidentské kampani? Já bych řekl, že jsem spíše aktivní občan. Myslím, hmm. že pokud chceme v naší zemi udržet demokracii, svobodu, nebo respektive chceme tu společnost směřovat podle našich představ, tak nestačí jednou za čtyři roky volit volební lístek. I když samozřejmě to je ta nejzákladnější občanská povinnost. Ale během toho můžeme ještě určitými způsoby a každý, jak, jak je mu vlastní, projevat nějakou svoji vůli, co by se v té společnosti s tím mělo odehrávat. Měli bychom oslovovat naše politické reprezentanty a já jsem to vždycky takhle, takhle činila, činil a jsme dosáhli i nějakých výsledků jako studenti. Někdy jste to činil velmi výrazně. V téhle souvislosti jako tedy občanský aktivista nebo jako aktivní občan, dobře, jste protestoval proti privatizaci fakultních nemocnic, tedy proti plánu tehdejší vlády Mirka Topolánka. Teď při kampani spolu prožíváte, nebo proti sobě, nevím, desítky hodin diskusí jako dva kandidáti na hlavu státu tu to... Vracíte se někdy k tomuto tématu? Osobně se k tomu bude vracíme v tom zákulisí, ale, ale občas, občas, se, občas, se to občas se to vyskytuje v těch devatách. My jsme tehdy opravdu jako občati, jako šest studentů cítili, že taková skrytá privatizace fakultních nemotnic, že to je něco, s čím nemůžeme úplně souhlasit. Měli jsme obavy, dokonce tehdy jsme jednali i s panem ministrem Julínkem, protože on nechtěl, aby studenti tuto věc dali, dali najevo veřejnosti. A musím říct, že tehdy se nám podařilo to zvládnout. Plus, ještě samozřejmě se do toho zapojila univerzita a ta vláda o to opustila. A mě tehdy, já jsem tehdy nabil přesvědčení, že opravdu má smysl něco dělat, že má smysl se vyjádřit občansky a že to může i dobře dopadnout. Takže v tomto já jsem mm -hmm. jaksi, jaksi optimista. Jenom je třeba se nebát. Je třeba se nebát jít do toho a věřit tomu, že je možné možné něco změnit. Když objíždíme s kandidáty na prezidenta republiku, nebo ve směsto bylo většinou hlavní město Praha, tak s nimi debatujeme i o těch diskusích, kterých jste absolvovali možná už desítky. Musím říct, že většina z nich se o vás vyjadřuje s uznáním. Říkají, že jste sympatický mladý muž. Co říkáte vy o nich? Já musím říct, že na některé ty kandidáty zpočátku jsem hleděl z předsudky, protože jsme se neznali, samozřejmě člověk je znal jenom, jenom z médií a musím říct, že v mnohém ohledu musí, musí přiznat, že ty předsudky jsem ztratil a že, že lidsky jsem si s mnohými z nich docela, docela sedl a že to bylo pro mě příjemné, příjemné zjištění. Takže něco jiného je to vnímání v, té, v těch médiích a něco potom je vnímání je ten, ten osobní kontakt s nimi. Víte, pane doktore, že v pátek začíná volba prezidenta republiky. Ptám se proto, jestli není na čase se vůči ostatním i nějak vymezit. Tak já myslím, že se výrazně. Kromě mým... toho, že jste z nich nejmladší. Ano, tak jedna věc je vymezovat se z hlediska té politiky, protože to je samozřejmě věc jiná. Já třeba musím říct, že v jistých ohledech je mým pan Topolánek a tím se vracím k tomu, že jsme kdysi my byli vlastně soupeři, tak v jistých ohledech je mi on, on, on lidsky, lidsky, sympatický, má smysl, má smysl pro humor, i když, i když někdy se snaží své oponenty tak jako trochu, trochu válcovat. Ale, ale politicky já bych se s tím moc, moc neschodl a teď nechci uvádět úplně, úplně v čem, nicméně on podle mě reprezentuje v určitých ohledech minulost, reprezentuje to, co mnohé lidi vlastně štve na politice, vytváří nebo vytvořilo nedůvěru vůbec jaksi v politickou reprezentaci. Není samozřejmě on toho součástí, jako on, on, on sám, jo, To, je, to je celé, celé milie, ale on to, on to prostě reprezentuje a s tímto já se nebohu, nemohu stotožnit. Takže v tomto to ohledu on pro mě není ten Marťan, který by mohl být tím svědomým pro tu českou politiku, protože vždy u něj bude jakási pochybnost. Bytě těmi vlastně lidsky v tom kontaktu docela, docela sympatický. V dnešních lidových novinách říkáte, pane doktore Hilšere, že jste člověk z lidů a chcete stát na straně většiny, jestli si to dobře pamatuju, ten citát. Spíše na straně veřejnosti, na straně nějakého veřejného zájmu. Někdy ten prezident se podle mého názoru musí nebo může a měl by, pokud cítí, že většina třeba neúplně ne stojí za dobou věcí, což se může ukázat, a historie konecků to ukazuje. Já bych mohl uvést například příklad našeho prezidenta, prvního prezidenta toho. Tomáše Garika Masarika, který ne vždycky stal s většinou, naopak dokonce někdy byl úplně sám a, a, postavil se proti nějakým obecným názorům, které byly třeba falešné nebo, nebo nesprávné nebo souvisely s nějakou, s nějakou lží a on, on tento, tento, postoj držel v celém, v celém, svém životě. Takže ne vždycky ta většina musí jít úplně správnou cestou. Víme, že můžeme podléhat některým tendencím. A té te politiky je tu od toho, aby si stál pevně za nějakým přesvědčením, ukazoval nějaké hodnoty i v těchto těžkých situacích. V tomto ohledu by měl nést kůži na trh. Takže nebýt tím populistou, který říká, co se opravdu jenom líbí a co, čím se zalíbí, protože ví, že na to může získat. Ale měl by být jakýmsi lídrem, který říká i věci, které jsou třeba méně, méně populární. Další prezidentský kandidát na prezidenta Michal Horáček uspořádal dnes tiskovou konferenci na téma, jak porazíme Miloše Zemana. Chystáte něco takového? Já rozhodně nic takového nechystám. Pro mě Miloš Zeman je politik, který tady dlouhou dobu působil, jistě se do české politiky zapsal, ale myslím, že už je to kapitola, kterou bychom měli opustit. On pro mě reprezentuje, zase říkám, tu, tu minulost. Je pro mě tedy mužem, v tomto ohledu mužem minulosti a my bychom měli hledět do budoucnosti. Takže proto si myslím, že je dobře, že je i mezi těmi kandidát ně někdo, kdo je třeba o generaci, o generaci hmm. mladší, protože by měl přitáhnout třeba i mladé lidi do té, k těm volbám. Někteří komentátoři právě odhadují, že možná máte ten hlavní politický úspěch teprve před sebou. Vy jste sám minulý týden v jedné debatě říkal, že voliči by právě mohli ocenit čas, který máte před sebou a možnost pracovat pro ně třeba 20 let. Co bude Marek Hilšer asi tak dělat za 20 let? To je, to je dobrá otázka, ale víte, cesty pádně jsou nevyspytatelné v tomto ohledu. A já bych byl rád, kdybych byl v zemi, která bude opravdu svobodná, která bude demokratická, v níž bude politická kultura na takové úrovni, že jim budou občané, aspoň možná v dobré, nějaké dobré, dobré míře, jim budou, jim budou věřit a budou jim důvěřovat. Toto je takový můj. Jako sen nebo, nebo Jste úkol, idealista? Který... Já ano, já si myslím, že jsem idealista a myslím si, že bychom mohli mít i prezidenta idealistu, protože toho pragmatismu je v naší společnosti poměrně hodně. Já to nechci stavět úplně do, do konfrontace, ale v tom úřadu prezidenta by podle mě měl sedět idealista, aspoň třeba tak, jako byl, omlouvám se, že opět cituji tohoto váše Garika Masarika, který byl filozof idealista a měl velký význam prostě pro tuto zemi. V tomto pořadu se ptám téměř všech prezidentských kandidátů. Představte si situaci, že do druhého kola nepostupujete vy, ale postupuje tam nynější prezident Miloš Zeman. Vy byste podpořil někoho z těch osmi zbylých kandidátů, respektive sedmi? Ano, já bych podpořil někoho, jsem, jsem, na to připraven. Jak jsem řekl, Miloš Zeman pro mě reprezentuje tu minulost a v tomto ohledu bych byl rád, kdybychom se s tou minulostí vyrovnali a kdybychom hleděli už, už dopředu, takže jsem připraven podpořit někoho jiného. A řeknete koho? Já v podstatě se připraven podpořit skoro všechny ty kandidáty, ale nechal bych to až po, těch, po tom prvním kole. Hostem 20 minut radiožurnálu je lékař, pedagog, prezidentský kandidát Marek Hilšer. Hledá se prezident. Pane doktore, jako lékař a vědec zkoumáte mozek. Co vás na něm fascinuje? No, mozek to je, to je úžasná úžasná struktura, o které toho stále, stále málo, málo víme. A víte, mě vždycky překvapuje, jak se taková ta, ta hmota, ta, ta hmota, v podstatě vesmírná hmota, když bych to přirovnal, protože atomy a tak dále, to všechno vzniklo někde ve vesmíru, dokázala strukturovat do takové, do takové jako formy. Která dokáže vyjadřovat emoce, která dokáže vyjadřovat, vyjadřovat myšlenky, a to mně připadne něco, něco neuvěřitelného. Já vždycky studentům říkám: Sice tady studujete nějakou biochemii, nějaké, nějaké vzorečky, ale zkuste v tom vidět i jakýsi úžasný, úžasný řád, pro nás v něčem, v něčem nepochopitelný, a mozek toto reprezentuje pro mě. Sídlí v mozku duše? <laughs> Co je to duše? To jsou takové filozofické otázky. Rozhodně tam vznikají myšlenky. A to je špatně? Ne, to není špatně, to není špatně, ale rozhodně tam vznikají myšlenky a myslím si, že my musíme o myšlenky pečovat, zatímco náš mozek jako takový má tady omezenou, omezenou omezený čas, rodíme se a umíráme, tak ty myšlenky, a to bych mohl třeba přidonat k té duši, zde vlastně zůstávají, pokud o ně pečujeme, můžeme na ně v čase, v čase navazovat, zde mohou být myšlenky 5000, 3000, 2000 let, let staré a my pomocí toho bosku jsme schopni je zpracovávat, přichylovat se k ním a dál je třeba ještě, ještě utvářet a to je na tomto úžasné, takže v mozku jsou někde, někde myšlenky, my bychom měli Měli o ně pečovat a měli bychom se těmi našimi mozky o ně starat. Tak ještě jinak. Vy teď hodně debatujete, přemýšlíte zřejmě o stavu společnosti, ti o věcech veřejných, o politice. Je něco, co vám mozek nebere? <těk> No tak já myslím, že každému z nás často, anebo často nedokážeme pochopit, jak může někdo zastávat nějaké, nějaké, názory, nějaké pohledy, ale to prostě k životu, to k životu patří. Potřebu myslíme, že musíme to respektovat. Měli bychom, měli bychom o těch věcech samozřejmě debatovat, naslouchat si v tomto ohledu i neurážet se, i když nám to často třeba mozek nebere, ale v té komunikaci a v tom, v tom dialogu si myslím, že je základ k tomu, abychom pak tím věcem třeba i dobře rozuměli, proč se dějou. Hostem 20 minut radiožurnálu byl prezidentský kan kandidát, lékař a pedagog Marek Hilšer. Děkuji za váš čas a přeju všechno dobré. Naschledanou. Děkuji vám, naschledanou.